Jak správně pít šťávu z noni? Nejlépe je pít ji půl hodiny před jídlem. Nejprve vypijte sklenici vody. Po 10 minutách si dejte svou porci noni. A po dalších 20 minutách si můžete dát snídani nebo oběd. Pokud ještě nemáte hlad, najeste se později. Hlavní je dát šťávě čas, aby se vstřebala bez jídla. Standardní dávkování pro dospělé je 60 ml denně. Obvykle se rozděluje do 2 dávek. 30 ml ráno a 30 ml večer. Pokud vám ale více vyhovuje jednorázové užití, můžete vypít celou dávku 60 ml najednou. Existuje také program 100 na 100. Velmi účinný impuls pro tělo. 100 dní po 100 ml denně. Doporučuje se absolvovat jej 2krát ročně, zejména když pociťujete únavu, stres nebo tělo potřebuje podporu po nemoci. Pokud se aktivně věnujete sportu nebo máte vysokou fyzickou zátěž, můžete 100 ml užívat pravidelně každý den. Je to velmi účinná každodenní podpora. A samozřejmě pokud potřebujete individuální plán užívání noni nebo doporučení pro děti různého věku, rádi vám poradíme při objednávce Magical Noni.